Dámy a pánové, diváci, servíci, moje jméno je Tomky Zák, já vítám konečně v novějšího videa. Dneska, diváci, tu máme další díl Granny modu. Vykačí vám živá, dejte odběr a dáme si play, je to novější mod, je to Granny Jinčka. Dáme si play, diváci, dáme si relax, Gosmod, Babi, Nigot, Mare, Adult. Dáme si, diváci, Gosmod, takový divný nastavení, je to novější mod, takže by to samé v pohodě. Dáme si play, měsíce v nerautu, v koni natáčet a nacházíme se, diváci, někde v baráku u Granny. Je to, diváci, tak? Je to tak, diváci, nacházíme se v baráku u Granny, takový divný styl nábytku i taková divná textura. Dneska, diváci, to nebudu hodnotit, ale zkusíme preskoumat všechny pokoje, všechny části, tohle mapy, tu je krev u postele, co se právě stalo, nevím, tu nějaký odkaz, nějaký papírek. Paper, dámy a pánové, OK, to je Evil Nun, respektive to Evil Prover. Prover, dámy a pánové, můžeme si dále. Dáme si kolo, ten papírek, nechci ani mít, dámy a pánové, máme papírek, to je ta dobrá zpráva, hra o toho prvé životě. Nastavení je na hovno. OK, diváci, nacházíme se někde v baráku, ne určitě Granny, ten barák není Granny. Hrajou diváci mod Gosmo, tohle je Granny, chápeme spán diváci, tohle je Granny, ale upřímně diváci, to není paráku barák Granny. Je to velký barák, to za prvé a za druhé nevím, co mám dělat, takže to asi necháme tak, to je moc známe, to jsem natáčel. Tu je diváci, nějaký clown, to nedává smysl, fialový gaut se mi nelíbí, nevím, pánové, to je taková jiná textura, celkově ten nábytek se mi nelíbí, to je další místnost, je kupelka. Hodně krvavá místnost, na panové, musíme se pryč, to je hnusná kupelka. Půjdeme asi dále preskoumat nějakou lokaci, přímo tuhle, tu nějaká váza dokonce, nějaké světlo, divný nábytek, musím z toho nábytku, to je další lokace a tu diváci umývadlo, what the fuck, kámo, kolik ty umývadlo má tady. To je prostě diváci bugy, ok, přes to můžu chodit, to je prostě bugy. Mám tu nějaký setting, hit, strawberry a tak pro mě diváci, zkusím preskoumat tu lokaci. To je diváci na kol, to se nevěděl, dámy a pánové, to je moc natáčel, zkusím dolů preskoumat nějakou lokaci, máme páčitelko, jakoby scorebar, dámy a pánové, nevím, čemu to páčilo, vlastně využiju, když nevím, co mám dělat. Já to dělám si poprvé životě, takže žádné rady jste neviděl, komentace neče, tak pro mě. Ok, diváci, jsem to sundal, tu je nějaká lokace, nějaká místnost, a to je diváci obraz Lenina. Ok, diváci, to je další odkaz. Další papírek, paper, anglicky, to vlastně mám, máme zvědat papírky, help me, Alan, love you, na mě panové, nějaká slandina, Evelyn diváci, já nevím, what the fuck man, na mě panové, to se změnilo ta místnost, what the fuck, a jsem měl diváci dále, preskoumat všechny lokace, není to diváci, jakoby Granny, název je úplně stejný, ale je to jiná čirovka a jinak se odehrává na mě panové, jinak to je Granny, na mě panové, je to Granny, Horror Santa, to je další lokace, co se právě stalo, nabitek je z runama, tu je nějaký panák, respektive to je nějaká mrtvola, what the fuck man, to je pavuk, diváci, to je spider, on zjede normálně toho policajta, fialový gauč, to je zase červená krev, na mě pánově, prostě tu pavuk, který žere policajta, what the fuck, co se právě děje, tolerovce, tu je krev u postele, můžeme asi dále tohle zavřeme, aby nás musel zavět ten pavuk, sice dám mod Gosmod, ale to pavuka nechci vidět, takže to zatvoříme, diváci, to v pohodě. Ano diváci, je to v pohodě, to by se tam mělo být, ok, diváci, to nefunguje podle plánu, zkusím preskoumat tu lokaci, by to tam něco mohlo být, tu je nějaká lokace, ale bohužel nemám roomkey, co mám dělat, dámy a pánové, ten developer, počkej. Je dámy a pánové, ten developer, tam se jmenuje developer, asi diváci, to je tvůrce. Já nevím, co mám hnotit, to je velký barák, tu za prvé a za druhé nevím, co mám dělat. Jsou tu oni lokaci i pivnice, to je diváci nějaký Libari Rom, dámy a pánové, nemám, Libari K, to je další lokace a tu je Granny, dámy a pánové, tu je nová lokace pro mě, je to takový divný barák, ok, tu je kupelka, kuchyňa, je to diváci kuchyňa, tu jsem vlastně byl, takže budu zpátky doprava a pro diváci budu doleva, tu by tam něco mohlo být. Je to prostě Granny Horror Santa, tak se ten mod, ta hrovka jmenuje na panově. Je to zatím nejdivější hrovka, co natáčím. To jsem vlastně nebyl, tu je jídelna, dámy a panové. Tu jsou skoro dolů, respektive tu je nějaká místnost. A další lokace, přátelé, i další lokace, vlastně tu jsem byl. OK, to jsem jen tak, jakože... Jsem to prostě tak obešel, prostě jsou tu více lokací i více místností. Chci preskoumat tu lokaci, kdyby se na něco mohlo být. Tu je Granny a pro mě diváci, tu je nějaká postel, která je zakrvácená. Nábytek jenom stylu, celková tarovka je divnému stylu.
Tu je nějaká lokace, další místnost, zakrvácená postel, madrace, nebo to prostěradlo, nebo ta deka. To je diváci Granny, chápeme správně, to je Granny, ale přitom diváci to není žádný Granny mod, prostě je to hrovka, sice od tvůrce developer, že to tam píšou, ale jinak diváci to nemá smysl. Tu je krb a nějaká textura, pana měl. Asi můžeme dále preskoumat nějakou lokaci, to bude otevřít. Zatelé to jde otevřít, ale to nechci zkoušet. Půjdu zpátky rovně a tu je Granny, what the fuck man, ona se může teleportovat, to nechápu, ale nevadí prostě. Zatím je to nejdivnější rovka, co natáčím na můj kanál Tomkiza, už jsem dal spoustu rovek i spoustu Granny modu, tam nic jsem změnila, nevím, nechal pro diváci. Tu je nějaký item, what the fuck man. Co právě děje, to nechápu diváci, nějaký box. Budeme asi dále preskoumat tu pivnici, to je poslední část, co dneska uděláme a pro diváci bychom to chtěl ukončit. Tohle není Granny, pánové, tohle není Granny, to je napodobenina. U zpátky, tu je pivnice, takže to napodobenina Granny jednotky. Tu je pivnice, pánové. OK, do té pivnice, to je dobře diváci, že mám key, já tam nemusím chodit. To je ta dobrá zpráva, nemusím chodit do pivnice, to je ta podstatná část. Je to něco, prosím, v té části. Nemám kůčik, takže zkusím preskoumat všechny lokace, ne úplně všechny, to asi nestihnu v tom dílu, ale zkusím preskoumat některé části lokaci, kde by se tam něco mohlo být, nějaký ty nábytek, a tak pro mě děláci, tu je něco, prosím, kde by se tam něco mohlo být, nějaký kej, cokoliv děláci, tohle není Granny, to je napodobina, máme nůž, je tu prostě, nic tu děláci není, taková divná textura elektrika, která nefunguje na panové, prostě, nevím, co mám dělat, prostě. Je to zatím nejdivnější rovka, co natáčím, to jsem vlastně nebyl, nemám ni barikej. Diváci to nejde otevřít prostě, ty šuplíky nejde otevřít, tyhle části jsem vlastně byl, já jsem to nepreskoumal důkladně, tu se něco mohlo být, prosím, tyhle části. Je to diváci sice Granny, ale to napodobení na Granny, takže zatím to Granny nevypadá, prosím, to je něco na tyhle části. Asi ne diváci, asi ne. Tu nic diváci není, zkusím preskoumat nějakou lokaci, ale tuhle, kdyby to se něco mohlo být, tuhle lokaci. Tahle místnosti diváci nic není, tohle je Granny, chápeme správně diváci, tohle je Granny, chápeme správně. Zkusím preskoumat tu lokaci, to je zakrvácená na postel, co právě děje v téhle roce. Máme nůžky, to je ta podstatná část, ale ty nůžky nevím, čemu mám se používat. Ne, panové, zkusím preskoumat tu horní část, tam jsem vlastně toho preskoumal, ale důkladně. Já to diváci něco nějak kombit, nebo to hledat ty itemy, já chtěl jsem preskoumat pivnici, ale bohužel nemám asi key, nemám žádné věci, ale to nic nevadí, prostě jsou tu šupíky, které otevřít jdou a jsou tu šupíky, které otevřít nejdou. Jsou tu fialové věci a je tu i Granny, je tu i pau, který žere policajta, taková divná horovka, ne, pánové, to jsem vlastně byl a co jsme preskoumat ještě jednou. Tuhle ruku jsme diváci hráli, je to tvůrce developer, respektive není to developer, jsou to hodně tvůrců, které vytvářejí hodně spoustu rovek. Nemá divácí kód, to je ten špatný pocit, je tu něco v té lokaci, nějaký key, máme nějaký lékárničku v konce, máme zachránit tu policajta, asi diváci jo, to právě uděláme. Tuhle části vlastně, je tu něco, prosím, to nejde otevřít. Máme diváci lékárničku, v té lokaci jsem se právě spavnul, respektive před nějakýma pár minutama jsem tam spavnul, to je nějaký clown a tak pro mě. Když jsem preskoumal tu lokaci, kde je Pavel Ernest, tam je ten policajt a tu jsem měl dát tu lékárničku. Chápem diváci správně, tu je Granny. Já prostě nechápu, co tu dělá Granny, tu je oltár, kde je slendina, prostě nějaká paní černým vlastnama, dámy a pánové, to nechutná paní. Je tu nějaká nahrávka, to asi něco pouště, protože nemám zvuky. To za prvé a za druhé mám mobilu, zabudovaný mikrofon, takže ty zvuky neslyšíme ani já, ani vy, takže je to na stejné, pánové, ta nahrávka mi k ničemu. To je policajt a mám dělat celé káničku, prosím. Diváci, já nevím, co mám dělat, já mu dám tu káničku, ale prosím, diváci, nevím, co mám dělat. What the fuck, man, já nevím, co mám dělat, dáme diváci hint, dáme hint, video, to něco nějak pouštět. Dáme si klonce, je to obrázek Granny, viděl jsem na leďák, měl to být správný Granny, ale diváci, to není Granny, to je napodobení na Granny, postel zakrvácená, asi budu doprava, preskoumat tu lokaci, tu jsem vlastně byl, to je ta velká smula, já nevím, jestli všude byl, to je lokace, na pánové, jakoby už jsem všechno preskoumal, tohle rovce, ale bohužel nic tu není, prostě já nevím, co mám dělat, nevím, upřímně, kde jsou ty věci, tu je nějaká jídelna, nějaké posazení u nějakého stolu, kde pánové jsou tu hodně židlí a v téhle části se nachází na mě pánové jídelna. Tu je diváci, tahle část, tu jsem vlastně byl, to je takhle propojená místnost a v téhle části se nachází jídelna, nebo respektive se nachází kuchyně.
Jáci, to nefunguje podle plánu, já nevím, co mám dělat, ale rovka bohužel dneska končí, máme 101 díl, to bohatě stačí. Nemám libary rom, dámy a pánové, nevím, co mám dělat. Máme nůžky, to je ta poslední část, ale diváci, máme nůžky, to je ta poslední část, dámy a pánové. Dáme si nou, dáme si kose, máme diváci nůžky, ale upřímně nevím, co mám dělat těma nůžkama, mám na ten drát přecínout ráčkem, můžu to dělat, co funguje teraz. Asi diváci ne, to nefunguje podle plánu, já jsem to chtěl nějakým způsobem dát, ale diváci to nefunguje. Teď zkusím přeskoumat asi nějaké lokace, ale bohužel nic tu není. Máme nůž, to je ta poznaná část, to znamená, že můžu dát pavuka Ernesta. Prostě pro mě je to pavuk Ernest. Máme diváci nůž, máme klose, já jsem to nechtěl použít, máme nůž diváci a můžeme asi na to, máme nůž konečně, takže jednu zavit toho pavuka Ernesta, tak to pomenul asi mister, youtuber se točí rovky taky. Granny, Elnan, Sledinu, Vite Twins. To je obrázek, který jsem natáčel, dámy a pánové. To je ten pavuk, sice nemám ten kej, něco tam nacházíte v místnosti, ale zkusím to potom zjistit. A to je ten pavuk, to znamená to pavuka, prosím, to mohli diváci fungovat teraz. Diváci, máme pavuka, to jsem právě zabil. Dáme to diváci přístup pavuka, prostě dáme to přístup pavuka. Dáme si lékáničku. Dáme si kolose, dámy a pánové, máme lékárničku pro toho policajta, to je taková jedna mise, co můžu dneska udělat. Diváci, je tu policajt, takže asi nějaká mini ukázka, necháme to asi běžet do konce. Policajt, kam je správně diváci, je tu policajt, policie, oficer, jasně, nějaký text angličtině, diváci, já nevím číst anglicky, Alan Hangond, here, dámy a pánové, policie. Dáme si skip, diváci, jde všechno dokola, dáme si skip, takže jsem zachráním policajta. Máme diváci klučík, je diváci, máme klučík, to znamená, že dneska bude další videjko. Máme klučík u nějaké místnosti, to znamená, že ta místnost nachází té lokaci, prosím. Diváci, by to mohla teraz, ten klučík bych chtěl použít, ale bohužel, máme tu jen speeder a to je pavuk Ernest, na pánové, díky tomu, jak chcete, je to prostě pavuk Ernest, pro mě je to pavuk Ernest. Diváci, nemám tu kej, já už si mě nevím, kde mám najít tu místnost, kde je ta zamčená místnost s tím klíčem, kde by to tam někde mohla být. Je tam, panové, je to ta lokace, je tu Liberty Room, nacházíme se v místnosti, kde je nějaký plaj, nějaká pitomost, panové, tu jsou nějaké desky, zatím je to neoširovka, co natáčím, protože tohle je napodobení na Granny, tu je hodně zakrvácená místnost, co se právě stalo. Prostě knihovna, hodně knihoven, zakrvácený, dámy a pánové, nic tu není, to znamená, že je to velký problém, prosím, je to něco, prosím, v té lokaci. Diváci, to asi nefunguje, máme nůžky, vynikající, máme nůžky, diváci, prosím. Diváci, máme nůžky, které bohužel nefungují, podle mi představ, to je taková divná textura, prosím, je to můžete teraz, prosím. Aha, diváci, nemám net, to je ten velký špatný nápad, ale prostě... Upřímně nevím, co mám dělat, nemám žádný klučík a ten kód bohužel neznám, to je ta špatná situace pro mě a asi to ukončíme. Ještě dámy a pánové, ne, ještě nekončíme, zkusím přeskoumat tu lokaci, ještě je znova a ještě jednou diváci, zkusím přeskoumat ten kód. Tak diváci, nemám kej, to je ta špatná zpráva, nevadí prostě, té lokaci byl ten mrtvý policajt, respektive živý policajt. Máme pavuka, který je mrtvej, to je policaj, takže co si dozvíme diváci? Asi ne diváci, ten policajt je trochu divný, ok. Chápem správně diváci, ten policajt byl málem sežrán tím pavukem a já jsem právě nevěděl, jak se zabije, ale zabil jsem ho pomocí toho nože, to je nějaká ta narávka. Máme film diváci, yes, diváci, máme film, tam je ta promítačka dokonce, máme promítačku i tam ty místnosti. Máme film, takže zjistíme, co se právě děje telerovce nebo co přináší telerovka, dělat se nevím, já u toho poprvé v životě, takže obrázky jsem možná, viděl jsem obrázky, viděl jsem videa, ale to ničeho nehodí prostě. Tu je ten mikrofilm, si dbáme na teraz, diváci, funguje to prosím, mikrofilm. Dávám play, dávám pánové, dávám play, ale bohužel to asi nefunguje, podívejme se stát, ty žile, diváci, nefunguje, prostě. Je diváci, to je ta promítačka, náj diváci, to je ta promítačka. Máme ten kód, 98704, máme panové, 98704, to je ten kód, 98704, diváci, musím zapamatovat tento kód, máme panové, půjdu zpátky, dělá to 9784, máme panové, já nevím, já jsem to zapomněl.
Kam se to zapomněl ten kód, prostě já to nebudu psát na papír, je to 9874, pánové, je to easy ta hra, je to easy, je to 9874, v té části se nachází ta lokace, kde by tu stát něco mohlo být ten kód, ta hodní část 9874, pánové, to je Granny, dámy a pánové, kdo jsem viděl Granny, tu je ta lokace, tu je 9784, pánové, tak diváci, zkusme diváci, pojď, kód diváci, 9, 7, 8, 4, prosím, to můžete nás dělat si. 9, 8, 7, 4. What the fuck, man, pánové, co nefunguje. Já si to zkusím znova, jim to líto, ale jak ten kód budu mít, tak jsem klasický ozvu, tu pravo chvíli. Co to má být do prdele, tohle není Granny mod, to je jináčí rovka, pánové, to nechápu, what the fuck, man. Dám to správně, diváci, dám to správně, to 9, 8, 7, 4, dám to správně, a přitom to nefunguje, dáme, pánové, přitom to nefunguje. Prostor raju, tohle není Granny mod, to je prostě napodobíná, tohle není Granny a je to jiná čerovka, sice to je Granny, ale je to jiná čerovka, dáme pánové, já to nechci rád, prostě je to 9874, kód funguje, bude pánové, pánové, takže tuhle ruku jsem natáčil, takže zkusíme to znovu, dáme pánové, pojď. Je to pánové 98, počet story, je to 9874, pojď. Zatelé, funguje to podle plánu, tu je nová lokace, pro mě tu nějaký jiný obrázek, nějaká bílá lampa, zakrvácená postel, to lokace diváci nic není, prosím nějaký klučík, cokoliv. Asi diváci ne, to je poslední lokace, co preskumám a potom diváci se s vámi zúčit pro pravou chvíli. Ok, diváci, divná textura. What the fuck, man? Tu je jenom mají šupíky, what the fuck, man, já to nechápu, mám šupíky diváci. To je právě děje, to nechá podívat si, než upík sám od sebe jde, proč? Ok, děláci, to nefunguje podle plánu, je tu něco v té lokaci. Asi děláci ne, nic tu není, prostě prázdný kabinet a to znamená, že na konci můžeme dát ještě děláci ne. Máme tu nůžky, děláci, máme Pierce, to znamená, že dneska bude další videjko. Já to děláci chápu, dneska bude další videjko, takže zkusíme přeskoumat. What the fuck, man, kam jdu, dámy a pánové? Co se právě děje, kam já to nechápu? Co se právě děje té lokaci? Kde zmizely ty lokace? Kde jsou ty místnosti? To nechápu diváci, to je jaké budiště, to je jaký skén, pánové. Tady je 4, 3, 6, pánové, 1, 4, 6, 1, pánové. What the fuck, man, co se právě děje, já nechápu. 4, 3, 6, 1, prostora, pánové, prostoraju. Já to nechci rád, prostě 4, 3, 6, 1, 4, 3, 6, 1, prosím. Jezd na panovně tady lokaci, funguje to, diváci, funguje to, máme Katy Pierce, tady je Granny, jakoby fejková Granny, panové, to fake Granny. Kdyby použijí Katy Pierce, mám poslední lokaci, panové, máme Liberty Key, prosím. What the fuck, man, diváci, máme tu Katy Pierce dokonce, Katy Pierce, panové. Ok, diváci, Candy PS nefungují podle plánu. Co to má do podle být? Čekal jsem diváci, že to bude Granny mod, viděl jsem obrázky, viděl jsem nějaké videa, komentáře, ale bohužel tohle rovka diváci není, není to Granny mod, dámy a pánové, to je napodobenina. To za prvé a za druhé je to fakeová Granny a to znamená, že mi na konci nečím nějak tak, že zukali a my se u dalšího dílu Granny modu, tak zatím diváci, ahoj.